Dobrý den, vítám vás u nás v Komplexním centru fyzioterapie a sportu. Moje jméno je Aleš Řehoř, zabývám se zátěžovými testy sportovců a dnes budeme testovat Tomáše Rubače, závodníka Czech Decathlon Cycling Teamu. Tak doufám, že se dozvíte nějaké nové informace a v něčem vás to třeba obohatí ve vaší sportovní přípravě. Vítám vás u nás v ordinaci, kde Tomáš právě provádí spirometrii. Zjišťujeme, jak má velký objem plic, jakou má sílu výdechových svalů. A jsou to pro nás hodnotné ukazatele do další fáze zátěžového testu, kdy tyhle klidové spirometrické ukazatele budeme porovnávat se zátěžovými a budeme zjišťovat, jak dobře využívá svůj objem plic v zátěži, což je hodnotný fyziologický ukazatel. V případě tohoto měření vidíme, že plíce mají necelých 6 litrů, 5,9, což je hezký parametr. A nás teď bude zajímat, kolik z těch 6 litrů si schopen využívat zátěži. Optimální parametr, respektive referenční hodnota je 50%, čili 3 litry. Pokud budeš dýchat velmi dobře, tak to bude i něco přes 4 litry v zátěži. Cílem je v té dynamické fázi využívat alespoň 60% vitální kapacity plic. To je takový dobrý sportovní parametr. V tuto chvíli aplikujeme tady takovýhle senzor, který mu říkáme Moximonitor. Je to krabička, která pozná, do jaké míry je nebo není okysličený právě ten sledovaný sval a pomáhá nám to dokreslovat obraz k intenzitě zátěže sportovce. Jednoduše řečeno, když je sval hodně okysličený, sportovec se nachází v nízké nebo střední intenzitě a ve chvíli, kdy začne být poptávka po kyslíku větší než dodávka, tak saturace v daném svalu začne klesat. A to si hezky ukážeme i na těch monitorech. Možná by bylo dobré vysvětlit, co je to vlastně ten laktát. Laktát je metabolický meziprodukt vznikající ve svalech při anaerobním energetickém krytí. To zní docela složitě. Sice jsem zmínil, co je nebo kde se bere laktát, ale pojďme si to vzít trošku po pořadě. A shrňme si, proč pro nás může být testování laktátové křivky přínosné. Zjednoduše řečeno, při vytrvalostních sportech má naše tělo dvě energetické dráhy, jak si z uložených cukrů a tuků vyrábět energii pro svalovou práci. Jak už jste pravděpodobně někdy zaslechli, jde o aerobní a anaerobní energetické krytí. Dá se říct, že obě dráhy pracují neustále současně a vzájemně se doplňují v závislosti na intenzitě a úsilí, které v daný moment podstupujeme. Jak název napovídá, aerobní zátěž se odehrává za bohaté dodávky kyslíku. Tato intenzita je pro nás pocitově komfortní. Naše tělo dokáže jako energii společně s cukry využívat ve vysoké míře také tuky a obejde se bez výrazné tvorby laktátu. Pokud tedy chceme efektivně trénovat vytrvalost, neměli bychom se v tréninku pohybovat v intenzitách, během kterých dochází k vysoké tvorbě laktátu. Anaerobní se pro naše tělo stává ten moment zatížení, během kterého nastane poptávka po kyslíku vyšší než jeho dodávka. Naše tělo si tak začne výrazněji pomáhat anaerobní cestou, protože aerobní cesta pracuje na své plné kapacitě a s rostoucí intenzitou už větší novotvorbu energie nedokáže zajistit. Typickým projevem anaerobního energetického krytí je vysoká tvorba kyseliny mléčné, která je konečným produktem štěpení cukru za nepřístupu kyslíku. Právě kyselina mléčná se velmi rychle rozštěpí na dvě složky. Jedna je vodíkový kation H+, a ta druhá je laktát. Během anaerobního krytí významně klesá využívání tuků jako zdroje energie a protože jde o relativně neefektivní novotvorbu této energie, nemá ani dlouhého trvání a je jen otázkou desítek sekund až minut, kdy nás chybějící energie, respirační přetížení a svalová bolest donutí se vrátit zpět do aerobní zátěže. Tahle zákonitost se týká amatérů i profesionálů. S tím rozdílem, že trénovaní jedinci mají výše posazený anaerobní, respektive druhý laktátový práh a podávají tedy podstatně vyšší výkon nebo tempo při ustáleném vnitřním prostředí. Vyhodnocování laktátové křivky je tak významným ukazatelem trénovanosti a tréninkových zón. Trénink se tak stává efektivní a šetrný pro naše tělo. A pokud se chcete vytáhnout před kamarádem, tak až zase někoho uslyšíte, že ho bolí svaly, protože má plný laktátu, tak ho můžete opravit se slovy, že svalovou bolest nespůsobuje laktát, ale kyselé ionty vodíku, které vznikají společně s laktátem.
A že laktát vlastně ani vůbec není kyselina, ale báze. Ale to už zabíháme docela hluboko do biochemie. Tome, tak zátěžové testy za tebou. Myslím, že všechno proběhlo hladce. Pozbírali jsme data, které jsme potřebovali, tak se na to spolu teďka můžeme podívat. Jak se jinak cítíš, jak na tebe ten test dneska působil, jaký z toho máš ty dojem? Já myslím, že byl dobrý, ale jsem z toho jako unavený. A je to přece jenom náročný, je to do vita maxima, nezdá se to, ten testík může trvat někdy 3/4 hodiny. Na druhou stranu si vytrvalec, tak jak jinak tě testovat, než vytrvalostně. Myslím, že začnu celkem příjemnou zprávou hned v úvodu, kdy minule jsme, a pokud začnu tím antropometrickým složením, minule jsme sledovali 9,4% tuku, dneska sledujeme 8,4%. Sledujeme tedy úbytek čistého půl kila tukové tkáně. Na druhou stranu, tím, že máme, protože už jsi taky ve věku, kdy musíš chodit do práce a už je hold, jsi taky ve věku, kdy si sám musíš něco přivydělat, tak není už tolik času pro tu cyklistiku, tak je vidět, že ta svalová hmota díky tomu, protože se zase věnujeme i silové přípravě, tak ta svalová hmota má celkem komfortní podmínky k tomu, aby si ji nabíral. Kdy minule jsme sledovali na svalové hmotě 65,8 aktivního kosterního svalstva v kilech a dneska 69,2. Jo? Takže jsou to řádově nějakých 3,5 kilečka svaloviny navíc. Což samozřejmě z jedné strany chceme, z druhé strany to zase nesmíme přehnat, protože se chceme věnovat cyklistice a chceme mít pozitivní body mass index, to znamená vztah hmotnosti a výšky. Dneska sledujeme 23,1, minule jsme sledovali 22,2, ono opravdu je potřeba trošku zapracovat pak v první polovině nebo začátkem sezóny na hmotnosti, aby se dostal někde optimálně pod těch 22 body mass index, vztah hmotnost výška. Na laktátovém profilu sledujeme trošku horší ekonomiku pohybu. Ekonomiku pohybu můžeme sledovat právě na jednotlivých laktátových odběrech, kdy tady vidíme na těch jednotlivých sloupečkách jednotlivé vzorečky. Jo? Jak jsme si už říkali, dokud jsou ty hodnoty laktátu nízké, pracujeme převážně aerobně, je z velké části zapojován aerobní metabolismus, je to pro tebe nízká intenzita, komfortní tempo, tělo pracuje pěkně na tuky. Ve chvíli, kdy ty vzorky začnou růst, řeknu nad 2, 3, 4, 5 mmol, zapojuje se víc anaerobní glykolýza, to znamená, že tělo si vytváří více energie tou anaerobní cestou za nepřístupu kyslíku a štěpí se u toho intenzivně cukry. Což už vypovídá něco o tom, že tahle práce pro náš organismus není tak ekonomická a nemůžeme ji podávat v prodloužené době trvání. Na 320 4,8 mmol a tady už dochází k prvnímu zhoršení, kdy na 320 dnes 5,2 mmol. Takže v řeči toho laktátového profilu je dnes druhý laktátový práh, neboli nějaká horní hranice vyrovnaného vnitřního stavu, o něco nižší. Čili sledujeme drobné zhoršení, ale opravdu je to, děláme meziroční srovnání, máš trošku méně času na tu cyklistiku, takže je to zanedbatelný pokles výkonnosti, opravdu zanedbatelný. Zase vidíme, že na těch 320 dochází k nějaké hranici vyrovnané oxigenace a na 360 a 400 byla jasně větší poptávka než dodávka. To okysličení ale vycházelo na 320 W v řádu 65% a dnes je to nějakých 35 až 40, to znamená, že poptávka po kyslíku při dané zátěži dnes byla větší. Jinými slovy, ta trénovanost na úrovni 320 W je o něco nižší. Teď v přípravě bude právě vhodný se věnovat rozvoji funkčního prahového výkonu a ekonomiky pohybu. Takže budeme trénovat objem, budeme trénovat rozvoj FTP, uděláme něco málo s váhou. Vůbec bych to nebral jako negativní informace, nebo že je dneska něco špatně. Dneska se to dělá právě proto, aby jsme si tohle neřekli v dubnu, kdy už bude pozdě a ta sezóna už pojede v plném proudu. Pořád je konec ledna a je teďka výborná doba s tím zapracovat a ty, protože jsi trénovaný atlet, tak ty rozdíly ve výkonnosti se mohou dít v relativně krátkém horizontu. Takže za 5, za 6 týdnů to může být zase úplně někde jinde. Tak testy už máme za sebou. Celkově s testama jsem docela spokojený. Vzhledem k mojim momentálním časovým možnostem si myslím, že to je dobrý výsledek. Hlavně si odnáším z toho to, že víme, kde s Alešem, kde se musíme zlepšit a na čem zapracovat.
jelikož mě čekají teďka dvě soustředění, kde budeme i společně s dalšíma ambasadorama trénovat na nadcházející sezónu. Tak já jsem rád, že jste dneska mohli kouknout, jak takovéhle sportovní vyšetření může vypadat. A myslím si, že tady panovala pohodová atmosféra, tím bych ji podotkl, že tyto typy sportovních vyšetření nejsou nutně směřovány pouze pro vrcholové atlety, vrcholové cyklisty, co míří na mistrovství republiky, Evropy a světa, ale můžou být cennými informacemi i pro amatérské cyklisty, pro každého, kdo chce začít pracovat na své kondici, pro každého, kdo chce vědět, jak si stojí aktuálně se svou kondičkou a chtěl by udělat i v čase nějaké další porovnání, aby viděl, jestli to dělá správně a jestli se opravdu jeho kondice posouvá správným směrem. Takže bych tenhle ten zátěžový test mohl doporučit cyklistům, běžcům, triatlonistům, komukoliv, koho baví pracovat se sportovními hodinkami, se sportovními technologiemi, koho trošku baví sledovat jeho tělesné složení, jeho aerobní kondice, práce s tepovou frekvencí. Myslím si, že je zde hodně možností, na které se zaměřit, kterými se bavit. A když budete chtít přijít, milé rád vás tady přivítám a provedeme sportovní vyšetření i pro vás. Pokud máte nějaké otázky jak na mě, nebo na Aleše, tak nám to napište dolů do komentářů a my se na vás budeme těšit u dalšího videa. Čau.